si připravil nějakou krátkou přednášku o tom, jak jsme u nás v agentuře dělali věrnostní program pro jeden velký foodový portál v České republice. A v podstatě přednáška se jmenuje věrnostní program a jeho odvrácená tvář, ale já jsem tomu myslel trošku jiný podtitul, to je tak, když vytváříte obsah přednášky, respektive název přednášky, dřív než máte její obsah, to zjistíte, že to není úplně ideální název. Nicméně, mé jméno je Marek Mencel, můžete mě najít na Twitteru. A na konci vám ještě ukážu, včera jsem spustil svůj nový blog společně s mým kamarádem, abych vám rád představil. A podtitul mé přednášky je Neudělejte stejné boty jako my. Aby to bylo trošku jako hezká ta přednáška, protože je plná našich omylů. Jako když je tady Marek Prokop, tak si myslím, že tady mluvit ještě víc lidí. Jako. Takže prezentaci jsem jako proložil takovýma hezkýma obrázkama. Je to od Švece Zachariáše, nevím, jestli znáte. Dělá úplně krásný boty. To jsi přivez ze Zlína. Prosím, tu přivez. Ze Zlína to jsi přivez. Ne. Ale když jsem si vymyslel ten nadpis jako neudělejte stejné boty jako my, tak mě nenapadlo nic lepšího, než si říkat, tak Zachariáš toho sleduju na Instagramu, na Facebooku, na Twitteru, všude možně, tak ho musím jako dostat do svý prezentace. Na začátek trošku barcampově. K čemu je věrnostní program? Kdo z vás, dělal jste někdy někdo z vás věrnostní program pro své klienty, pro sebe? Nebo mě řekněte, co by vás napadlo, kdyby se vás někdo zeptal, proč bych si měl udělat věrnostní program, co mi to může přinést? Retence základní. Jasně. Dál? V našem případě foodová značka, foodový portál. Návštěvníci mají 30 voleb, kam si můžou jít najít recept na večeři. Tak proč bych jim měl udělat věrnostní program? Aby se vraceli. Jasně. Aby se vraceli. Bych poznal. Ano, bych jí poznal určitě. Má být mě nějakým způsobem registrovaný a mohl jí poslovovat. Přesně tak. Může tam být, já jsem našel ještě nějaké další, budování té značky. U nás nesmírně důležité, ta konkurence je obrovská v foodových portálech. Motivaci vyvíjet aktivitu, protože spousta těch návštěvníků, jak jsme zjistili, jenom přijdou, a ono, tomu ten portál je, ale oni přijdou, najdou recept, odejdou. Ale my chceme, aby tam dál zůstali, vytvářeli nějaký obsah, aby přinesli dalšího návštěvníka a podobně. Chceme přetáhnout zákazníky, návštěvníky od konkurence, tím, že jim nabídneme něco navíc. Pane Prokop asi pomohl. Jo? Tak jaký tweet tam asi byl? Já to shrnu pro nový příchozí, nejsme ještě tak moc daleko, a abyste měli ten background. Moje přednáška bude o věrnostním programu, které jsme dělali pro foodový portál. Jmenuji Marek Mencel, to je to nejdůležitější z těch přednášek. A bude se věnovat tomu, abyste nedělali ty stejné boty, jako jsme udělali my, když jsme ten věrnostní program připravovali a provozovali. Shrnuli jsme si, k čemu ten věrnostní program je. To je budování značky, získání důvěry, získání nových zákazníků, návštěvníků a motivaci k tomu, aby vyvíjeli nějakou aktivitu. Náš příběh začal loni v březnu, když nám do agentury přišel e-mail, který mají v agenturách rádi, zmeme vás do výběrového řízení, příloze vám posíláme brief. Vygooglil jsem si, co to znamená brief, do té doby jsem to netušil, nepoužíval jsem tu zkratku. A měli jsme za úkol pro značku Knorr, která provozuje portál recepty na každý den, udělat poměrně jednoduchou věc. Aktivujte uživatele. Byli jsme z toho trošku zmatení, co to znamená aktivovat uživatele. Chtěli jsme udělat nějaký tlačítko, aktivujte se, morfujte, já nevím. Tohle je aktuální nálet z té stávající podoby portálu. Pro vývojáře, nevím, kdo z vás tady je vývojář, jsou tady programátoři čistě. Tak ty naši byli hrozně nadšení, když jsem jim řekl, že ten portál přebíráme od maďarských vývojářů. Umíte si představit,
co je asi za tím pozadím, jako za mamuta, kterýho jsme potřebovali jako ochotit našim potřebám. Takhle to tady bohužel v korporacích funguje, oni fungují celosvětově, to znamená, že všechny portály, které oni mají, tak jsou postaveny na jednom obrovském redakčním systému, který je potom distribuován po celém světě a oni si potom jenom v rámci zemí hledají agentury, kterými ten web spravují. Tohle už je aktuální podoba, která je nyní trošku přebarovaná, přebanerovaná, bohužel tam nastoupila nová manažerka, která má trochu jiné představy o budování obsahu a podobně, ale rozhodně je to krásnější verze, než kterou jsme dostali k rukám. My jsme o tom dlouho přemýšleli, dělali jsme výběrové řízení, připravili jsme nějaké podklady k tomu, tedy co udělat, jak aktivovat ty uživatele. A než jsme k tomu došli, tak jsme si s klientem tedy definovali, co v jeho případě chceme dokázat, co chceme udělat, aby jsme věděli, od čeho máme začít, na co máme stavět to naše řešení. Řekli jsme si, chceme získat nové uživatele. Chceme, aby se do systému registrovalo více uživatelů. Chceme získat uživatelské recepty. Vytvářet obsah je drahé, vytvářet kvalitní recept je ještě dražší. Potřebujete k tomu fotografii, potřebujete k tomu nějaký inteligentní popis, ne a la babica, ale opravdu jako na úrovni. A to je opravdu drahé, když chceme zapojit uživatele, aby nám ty recepty posílali a my je na webu měli. Chceme se dostat uživatelům do mobilu. Chceme být u něho celý den. Chceme mu dát nějaký praktický nástroj, který mu bude připomínat jasně. To mám díky portálu Recepty na každý den a já se tam půjdu zase podívat, nebo ho doporučím dál. A chceme nakupnout návštěvnost. Chceme se dostat s návštěvností chceme splnit to, až bude brand manažerka prezentovat před boardem úspěch svého projektu, takže tam bude mít tu křivku návštěvnosti. No to je strašně důležitý. A chceme získat dlouhodobě vracejícího se uživatele, protože, jak jsem říkal, těch portálů, kde můžu najít recept na svůj večeři, je strašně moc. A my chceme, aby ty uživatelé chodili jenom k nám. Aby se dívali na recepty jenom u nás. Jak to tedy uděláme? Upravíme uživatelské rozhraní. To stávající, které tam bylo nevyhovující. V kategorii bábovka jsem měl recept na guláš. To není úplně ideální. Kategorie celý rok jsem měl na homepage blikající Vánoce. Tak já si nepotřebuji celý rok, aby mi tam promluvali se Vánoce. To znamená, upravíme kompletně uživatelské rozhraní. Celé jsme to předělali, co nám systém dovolil. Testovali jsme to na uživatelích, jaká varianta se jim líbí a podobně. Připravíme věrnostní program. K tomu samozřejmě budu mluvit dále. A připravíme mobilní aplikaci pro Android a iOS tak, aby komunikovala s tím věrnostním programem. Jak jsme to udělali, co jsme vymysleli, za chvíličku řeknu. Bota číslo 1. Kolik to bude stát? Před rokem jsme byli ambiciozní agentura, která chtěla velkou zakázku pro korporátního klienta. Připravili jsme krásné materiály, vytiskli jsme na obrovské plakáty, přišli jsme s tím jako hrdinové a dali jsme tam strašně podhodnocenou cenu. Netušili jsme, že je podhodnocená, nechtěli jsme být extra levní, ale špatně jsme to spočítali. Tudíž moje první rada, vždycky násobte tak třema vaše odhady. Čtyřma, možná i pěti. Já můžu poodhalit, že jsme do budžetu plánovali zhruba 500 hodin. 500 hodin a v konečném důsledku nás to stálo přes 1500 vývojářských hodin. Takže si asi umíte představit, že když jsem na konci dělal report a díval jsem se na to, jaká je rentabilita našeho projektu, na kterém jsme pracovali 3/4 roku, tak se mi úplně jako hezky nespalo pár dní. Věrnostní program. My jsme ho rozdělili na dvě části, tak aby splňovalo to, o čem jsem mluvil, jaké jsme měli cíle.
jednorázové odměny a opakované odměny. Mezi jednorázové odměny patřilo ohodnocení za registraci nového uživatele. Potom se uživatel podíval do svého nového vytvořeného profilu a zjistil, že může získat další body za to, když se přečte, jak má přidat nový recept. OK, udělal to, my jsme mu dali další body. Dáme ti další body, když si nainstaluješ naši mobilní aplikaci. To byl první, právě ten náš takový jako hlavní bod, s kterým jsme pracovali. Vytvořili jsme mobilní aplikaci, která se jmenovala Můj nákup, potom vám ji ukážu, jak vypadal. A v podstatě ta aplikace je úplně jednoduchá. Pomáhá vám vytvořit nákupní seznam. Nic nového na slunci, že jo? To už jako těch aplikací je tady spousty. Ale její výhoda je, že za A nevypadá jako když to naprogramoval jeden programátor za víkend, jako hezky designová, uživatel ocení. Funguje na Androidu i na iOS, stejně, to taky není tak úplně pravidlem. Ale především umí komunikovat s věrnostním programem a umí přenášet položky, které se vytvoříme v uživatelském účtu na webu, do mého mobilu. Je to propojeno s recepty, které jsou na tom portálu, to znamená, já si večer dívám na recepty, najdu si recept, který se mi líbí, jedním tlačítkem si ho dostanu do svého nákupního seznamu a synchronizací, která probíhá automaticky, se mi zobrazí v mém mobilu. Super výhoda, si myslím. Ještě jsme to upgradeovali, a to se potom projevilo v opakovaných odměnách, že vy si ten nákupní seznam můžete sdílet se svým blízkým. My jsme pracovali s klasickým formátem. Manželka vybere recept, najde ingredience, pošle manželovi do mobilu, manželovi se objeví notifikace, jde do obchodu a škrtá a těší se, jak přijde domů s nákupem, kde nic nezapomněl. Jako další obvodově ohodnocená aktivita bylo sdílení portálu, klasické sdílení přes sociální sítě, ke kterém jsme se ještě ale vrátili v opakovaných odměnách. V těch opakovaných odměnách jsme měli odměnu za návštěvu. Zase, abychom motivovali toho návštěvníka, aby se nám pravidelně vracel. On mohl získat jeden bod každý den, když k nám přišel. Za přidání receptu s fotkou. A tady možná teďka mě napadá jedna bota, kterou já jsem tam nezmínil. Když byste očekávali, že vám budou uživatelé posílat kvalitní recepty, nebudou. Respektive 20% z nich ano. Zbytek jsou recepty na to, že vemete mrkev, tu nastrouháte a máte mrkvový salát. Jo? Jako vážně. Takovýhle jako receptu na tyhle úrovni jsme dostali obrovský množství, který jsme samozřejmě museli mazat. Ale docílili jsme to i získání krásných receptů, které by agenturu stály možná i tisíce korun na to, aby vůbec na tom portálu měli. Přidání receptu s fotkou a doporučení přátelům. Prosím vás, tady jsme zvolili tu nejprimitivnější metodu, která existuje na internetu jako už léta. Doporuč tento portál přes e-mail. Normálně tady si vypiš e-maily, který znáš a pošli to svým přátelům. Když oni se zaregistrují, dostaneš body. Tady ta feature, kterou jsme tam jako dali, jsme kroutili, se na sebe říkáme, tyhle to už je jako old, to prostě nebude fungovat. Tak tahle feature nám přinesla skoro 70% všech registrací. To bylo neskutečné, my jsme tomu nevěřili, jsme se potom na ty čísla dívali. Ale tohle to opravdu fungovalo. Ty lidi byli úplně nemocní a jako volali, Maruško, prosím tě, jako já už jsem ti poslala tu registraci dvakrát, můžeš se jako zaregistrovat? Jako fakt, takhle ty lidi nám pak psali, jako ale ta Maruška se registrovala, takže tam ty body nemá. Říkám, jako Maruška se tam fakt neregistrovala. Jako já se dívám tady a není tady. A jako Maruška tam za dvě hodiny byla. Jako, moje doporučení, když budete připravovat něco, co má být jako sociální šíření a podobně, Facebook, jasně, ale jako nebojte se těch e-mailů, ty lidi to pořád jako jedou velký. A potom ještě navázání na tu mobilní aplikaci, vytvoření seznamu v mobilu. Tím myslím to, že si vytvořím nákupní seznam a pošlu si ho do mobilu. Zase můžu každý den za to dostat body, byly tam nějaké podmínky, které jsme vytvořili, ale byla to zase opakovaná odměna za to, že používám ten mobilní telefon s tím portálem.
mobilní aplikace. Takhle vypadá ta mobilní aplikace, jak jsem říkal, jako krásná, že oni hezčí jste nikdy neviděli. Umožňuje v podstatě, jak jsem říkal, tři hlavní body jako synchronizace s tím webovým portálem, snad neškrtnutí, to jako feature, to všichni oceníme, že to neškrtnutí. Říká jako nadneseně říkám, ale ty lidi to chtěli vidět, tak jsme jim to tam dali. A sdílení. Já jsem tuhle prezentaci používal na AppParade, takže to je takhle jako strašně vymakaný. Že se mi jako ukáže to škrtnutí. My k tomu máme mobilní, webovou stránku, která se jmenuje nákupní seznam CZ. A tam je taková pěkná animace, která vám jako ukazuje tyhle ty efekty, co ta aplikace má. Potom ukážu i ve výsledcích. My jsme v podstatě tu aplikaci žádným způsobem nepropagovali. Jak bylo ukázáno na přednášce o tom, jak nedělat ty weby, jestli jste byli. Tak tam došlo k tomu, že jak my jsme udělali ten budget a jak jsme ho udělali, tak jo. Tak jsme potom jako do toho budgetu zapomněli přidat položku propagace mobilní aplikace. Takže se nepropagovala, ale i tak měla velice slušné výsledky, dostanu se k ním. Nastavení hodnocení. Vy když samozřejmě děláte ten vědnostní program, tak potřebujete vědět jako ty aktivity, kolik vlastně jako za to dostanou těch bodů, že? Tak my jsme, abyste to mohli určitě, potřebujete nějaký vstupní data. My jsme teda už věděli, jaký aktivity budeme mít. Zjistili jsme, že budeme mít ceny zhruba za 250 000 korun. Bylo to zhruba 1600 kusů cen. Bylo to většinou do kuchyně. Takový drobnosti jako chňapka, hrnce tam byly, no, spoustu věcí. A vytvořili jsme si 5 person, který jakoby nám měli odhalit to, jak se bude chovat klasický uživatel, když teda se dozví o tom, že je věrnostní program a jak bude všechno použít. To znamená, měli jsme 5 typů lidí a měli jsme tam různý úrovně toho, jak moc budou aktivní, jo? Že někdo bude aktivní jenom, že se registruje, pak se na to vykašle, pak někdo tam přidá jeden recept třeba jednou za půl roku, pak někdo pozve aspoň 5 lidí a podobně. Takže jsme měli 5 úrovní, takže jsme si s tím jako dali hodně práce, udělali jsme nějaký koeficienty pro hodnotu té ceny a podobně. Strávili jsme tím takových dobrých 40 hodin času, vznikly z toho nějaký analýzy a na základě jsme nastavili jednotlivé aktivity. No a to je bota číslo 2, my jsme je nastavili úplně špatně. Jak jsem říkal s tím budgetem, tak stejně tak při nastavování bodů při vědnostním programu buďte hrozně negativní. Přemýšlejte o tom, že se o tom dozví strašně moc lidí a ty odměny vám vyberou během chvíle. Nám se to bohužel stalo, protože chytli jsme ještě první vlnu, ale stalo se to, že jsme vědnostní program spustili a mysleli jsme si, že ho budeme mít tak zhruba půl roku. No a za 14 dní jsme měli půlku cen pryč a museli jsme kompletně měnit podmínky. Takže to se úplně nepovedlo, takže buďte v tomhle hodně pesimističtí. Byli jsme připraveni ke startu, udělali jsme uživatelské testování, vzali jsme zase 5 typických uživatelek našeho věrnostního programu, posadili jsme je před a udělali jsme s nimi jako testování toho, jestli jim sedí ten layout, jestli chápou to, co po nich chceme, protože bylo dost zajímavý sledovat, jak pochopí to, že mají mobil a můžou ho používat s tou webovou stránkou. Jo? Všichni to pochopili, dokonce nám dali krásnou zpětnou vazbu, co by tam vylepšili, ještě jsme něco i zakomponovávali, takže můžu doporučit udělat nějaký jednoduchý uživatelský testování, tak obodnošený, zabalený z toho, z té zasedačky. A to je tam menší sigroma, která tam byla. A ta se vždycky přes víkend udělala, pondělí přijel pošťák, který nechápal, co se děje. My jsme to tam naházeli, do čtvrtka jsme si dali voraz a v pátek jsme zase nastoupili a celý víkend jsme balili. Fakt peklo. Jako, když byste měli nějakou takovou jako větší vědnostní program, tak si najděte spediční firmy, které jako na to jsou dělané, které si jsou trošku dražší, ale udělají to určitě v lepší kvalitě, než to bylo házet takhle na hromadu. Jako. No bylo to hrozně, samozřejmě se nám vrátilo spoustu balíků, protože jako když už balíte po 50. Po 150. Máte balíka, do toho dáváte velkou podložku, malou podložku a útěrku a potom máte takhle jako 40 balíků a teďka se ty lidi jmenují dost podobně, že jo? Takže jsme poslali někam hrozně poslat zástěru, jsme poslali hrnec za 15 místo zástěry za 20 korun, nebo
A takže takhle se to nám docela, no, některé věci se nepovedly. Ale vrátilo se nám celkem asi 40 balíčků, jako nedoručitelných a podobně, což je zhruba 1000 balíků, které jsme odeslali. Jsem myslím docela úspěch na to, že jsme plná agentura jako programátorů, grafiků, analytiků. Tak si myslím, že to nebylo zase tak špatně. No a jaký byl výsledek? Protože samozřejmě klient to chtěl vědět, jestli se mu ty peníze vyplatily do toho investovat. Měli jsme úkol, jak jsem ukazoval na začátku, získat nové uživatele. Podařilo se nám získat 13 000 nových uživatelů, s tím ale doplním, že na začátku jich bylo zhruba 1500. Podařilo se nám získat uživatelské recepty, těch bylo zhruba 2,5 tisíce, ale 2,5 tisíce, které jsme my schválili. Mimo jiné, bota, která tam také není, schvalovat recepty trvá sakra dlouho. Jo, když vám přijde jeden den 200 receptů, tak vy všechny, když musíte projít, tak to taky zabere spoustu času. Jste i zkoušeli? Tak jste si zavařili. No tak některé věci by nebylo těžké uvařit, jako třeba ta mrkev. Ale neskoušeli. Jaký byl předpoklad těch uživatelů, jako kolik jich mělo být? Původně bylo 15, jich 13 tisíc, tak jako kolik se očekávalo? To jsme neměli. Neměli. Cíl byl zvyšte to, a jsme to zvýšili. Dělalo se to, tam byl problém v tom, že tam nebyla žádná historie. Jo, ten portál byl na, zhruba rok na českém trhu, takže vůbec jako jsme se neměli na jaký data moc podívat a netušili, jak se to vyvíjí a podobně. Google Analytics tam vůbec nebyly, než jsme tam jako přišli, takže jsme jen tak jako z databáze si vyčetli nějaký čísla. Dostat se uživatelům do mobilu. Jak jsme neměli ty peníze už na tu propagaci, tak díky tomu, že ten mobil, že to bylo propojené s tím programem přímo v aplikaci webový, tak jsme měli, dneska máme přes 3000 stažení. Což si myslím, že u aplikace, která má miliony jiných variant, je docela pěkný číslo a mimo jiné minulý týden o nás dokonce a neplaceně napsal na iDnesu nějaký článek o tom, jaký aplikace vám pomůžou s nákupem, my jsme byli mezi pěti vybranými. Tak možná se to i líbí. A nebo to bylo placené někým jiným a potřeboval tam jenom deku okolo. Na to návštěvnost, podle Google Analytics máme dlouhodobě, nejen v rámci kampaně, vyšší návštěvnost v porovnání s tím rokem nebo obdobím 121%. A získat dlouhodobě se vracející uživatele, to chce ještě chvilku času, ale vidíme, že každý měsíc nám přibývá 200 nových receptů, což je zase docela pěkný číslo. A ještě jedna zajímavá věc, my jsme ten vědnostní program vlastně spustili loni na podzim, běžel zhruba 3 měsíce dohromady, pak jsme ho teda zastavili, ale nechali jsme dál jako lidi sbírat body, takže nám furt posílají ty recepty a používat tu aplikaci a podobně, ale bylo nám líto jim neříct, jako, co bude dál, tak jsme tam dali jako grafiku, nebojte, jsme tam dávali v prosinci, jaro daleko, že jo, nebojte, na jaře máme pro vás další kolo vědnostního programu. No, uteklo to, že jo, ale zase krásně. No a co se nestalo, první jarní den, mi píše paní Ješková, to je taková moje oblíbenkyně, ta píše furt. Dobrý den, pane Mencle, dívám se na web a stále tam nejsou ceny. První jarní den, tak ti říkám, nebojte paní Ješková, všechno bude. Ona ještě neví, že nebude. Že to bude asi až na podzim, ale možná. Ale věříme, že bude. A tady je nějaká sumarizace. Rozdali jsme 518 tisíc věrnostních bodů. Samozřejmě platí tam to pravidlo, že aktivních uživatelů je zhruba 20%. To ostatní jsou uživatelé, kteří byli v té naší personě, která nám vyšla, jako jedna z mála, že tam přijdou, zaregistrují se a dál ten věrnostní program nepoužívají. Rozdali jsme tady 1600 cen, což bylo zhruba nějakých 1100 balíků. A potom ještě jeden docela důležitý faktor. My posíláme z toho portálu každý týden newsletter na 44 000 e-mailových adres.
A hodně si s tím hrajeme, zkoušíme tam jako AB testování předmětů a zkoušíme testování dnů v týdnu, který to máme odesílat. Jedna taková zajímavost k tomu, je to klasický newsletter na vaření od pondělí do neděle. A zkoušeli jsme jako jaký dny, jestli pátek předtím, víkend předtím, pondělí. A co byste si tipli, jaký den je nejlepší na to odesílat uživateli týdenní newsletter? Tak já to řeknu jinak. Pátek? Ruce, jasně. Sobota? Neděle? Pondělí? Pondělí. Je to tak. A podařilo se nám jako z dlouhodobého pohledu získat nějakých 17% open rate a click rate 7%, což v tom množství e-mailů, které posíláme, je docela zajímavé. A také se nám tam potvrdilo, že se vyplatí segmentovat. My jsme teďka nějak ke konci zimy jsme zkoušeli oslovit ty nejaktivnější čtenáře toho newsletteru, aby nám dali zpětnou vazbu na to, o čem chtějí ty recepty mít. Dali jsme, chcete jako hovězí maso, nebo kuřecí maso, nebo chcete dietu a podobně. Vysegmentovali jsme zhruba 7000 uživatelů, kteří si pravidelně ten newsletter otvírají. A tam jsme ty čísla měli skoro k 70% open rateu a nějakých 40% click rateu. Takže jako segmentace tady se potvrdila jako opravdu velice efektivní. To už asi nebylo v rámci toho původního rozpočtu tady. Ne, ne, to děláme jako dlouhodobě, co se týče péče o ten portál. No, a to nejlepší vlastně, protože jsme na to neměli žádný peníze, tak nás to tady nestalo ani jednu korunu na ten mediální podporu. Ani toho vědnostního programu, ten se prostě, všechno, co se tam stalo, tak se stalo jenom díky tomu, že si ty uživatelé to šířili mezi sebou sami. Takže samozřejmě byl tam rozpočet na vyvinutí toho celého a starání se o to, ale na další banerovou podporu nebo podobně jsme nedali ani jednu korunu. Jsme ji neměli. A nějaký jako takový shrnutí. Plánujte do detailu rozpočet. Nebuďte tak líní jako my, když jsme místo asi tak 10-stránkové kalkulace, která měla být, jsme udělali jednostránkovou a udělali jsme programátorské práce 300 hodin. Jo, tak si to rozfázujte a pobavte se o tom víc a snažte se najít to relevantní číslo. Odhady dělejte tak pětkrát černější, než si myslíte. To znamená, když byste měli určovat ty body, které chcete rozdávat za tu aktivitu, tak buďte pětkrát pesimističtější než jste. Fakt, odeslat těch 1000 balíků trvá sakra dlouho. Kdyby tady byla nějaká paní na poště, aby nám to asi potvrdila. To je všechno. To je všechno. A tady jenom, jak jsem uváděl na začátku, já mám hroznou radost, protože jsem spustil svůj blog. V prvním životě už jsem bloger, mám dva články. Nepíšu ho sám. Píšu ho s mým kamarádem a kolegou Davidem Ptáčkem. Jak říká reklama, píšeme stručně, jasně, srozumitelně o webu a marketingu. Nepíšeme pro vás, protože vy tomu hrozně moc rozumíte a budete nás hejtovat, jakože jsme hrozně obecní. Píšeme pro lidi, kteří tomu vůbec nerozumějí. Ale budeme rádi, když se na náš blog podíváte a budete odebírat třeba články nebo nám dáte like aspoň. My tady máme Facebookovou stránku, že like nám nedávíte, ale můžete nám dát plus na Google Plus, že Facebook nemá cenu si zakládat už asi. Tak jo, tak já moc děkuju a jestli máte nějaký dotazy, tak budu jenom rád. Nemáte. Máte, výborně. Mě prostě zajímalo jenom, to je jakoby ideální cenu bylo na sebe třeba před tom odesílání, jo? To je jenom... My jsme vzali cenu balíku, jakože to vycházelo asi na... No, je to zlavy, nevím, 20 korun možná. Připočetli jsme k tomu nějaký balný a připočetli jsme k tomu naší práci. A zrovna na tomhle jsme tolik nevykrváceli. Potom ještě je trošku problém, a to taky taková rada, posílání balíků na Slovensko. Když chcete poslat balík na Slovensko, tak musíte vyplnit takový úžasný jako papír, růžovej. A ten nalepit na malou obálku jako taky nejde, jo? To jsme zjistili, když jsme nabalili asi 40 balíků a pak jsme tam chtěli nalepit to a to, no. takže udělali jsme takovou kalkulaci, která nám vyšla úplně v pohodě. To možná byl takový pro nás nejrentabilnější část toho. To je úplně, když jsme mohli sílat ty balíky. Takže nevíte, kolik vás stát průměrně jeden balík, jo? Jako nákladově, nebo kolik jsme učili? Poštovní. Hele, já to mám někde napsaný, takže ti to můžu poslat mailem. Zlavě to fakt nevím. Je to už jako strašně dlouho, co jsem tu kalkulaci dělal. Ale mám jí poznamenanou, ještě někde.
Ještě někdo? Proč jsi říkal, že nejsi na Facebooku, že to nedá cenu? S tím blogem? No. No, tak jako, já jsem spravoval Facebookovou stránku naší agentury. To možná je tak ten důvod, proč nemá žádný panušky, ale dělal jsem to docela, si myslím, jako fakt poctivě, jo. A 3 roky. A zjistil jsem, jako, že prostě jako nějaký panušky tam máme, ale že ta aktivita je prostě jako nulová. A když jsem se podíval na to, jakou máme cílovku na tom blogu, a tak jsme zjistili, jako, že místo na tom Facebooku jsou, ale jako my bychom tam stejně neměli podle mě co říkat. A ještě teďka ten lead, že jo. To je taky jako napřed. Tak jsme si říkali, uděláme radost tady do Google a budeme jenom na plusu a budeme mít sdílení jenom na blogu. A my to máme postavené na e-mailech. Máme tam jako možnost se přihlásit e-mailu, zaškrtnout si tam témata, které toho uživatele zajímají. Máme tam asi 5 témat a my pak budeme posílat těm lidem to, co je zajímá. To nám přijde dneska budovat si jako vlastní databázi lidí, kteří nás chtějí číst, daleko lepší, než si budovat nějaký lajky na Facebooku, který nám stejně nic jako nedají. Ale nejsem social media guru. A jen si to myslím, no, můžete mě to vyvrátit, ale... Ještě zrovna u toho projektu, vy jste říkal, že ho teď nějakým způsobem spravujete už jakoby dlouhodobě. Jestli tam máte v podstatě od Knoru nějakého odborníka na tu stravu, nebo jestli prostě tam ta parta programátorů prostě řeší, jestli jsou lepší kuřecí nebo hovězí. Když jsme narazili na ten problém, že je potřeba schvalovat ty recepty, tak jsem samozřejmě já odborník na všechno, jsem řekl, tak já to budu schvalovat. To mě bavilo jenom chvíli, tak jsme potom našli slečnu, která nám s tím pomáhala, která jako sama ráda vaří a která určovala to, jako, jestli to má smysl nebo to nemá smysl. A jak říkám, poznat ten kvalitní recept od nekvalitního nebylo zase tak těžký, jo? Když tam úrovně někdo napsal, vemu si rajče a okurku a udělám z toho salát. No mě spíš zajímá vlastně ta zpětná vazba na ten Knor, že vy jste říkal, že jste jim sehnali 2500 kvalitních receptů, který jste jim vlastně potom nějakým způsobem, jestli vlastně jste jim předávali, anebo jestli oni se koupili na ten server. Oni se propisovali, že jo, samozřejmě hnedka do toho portálu, no. My jsme je označovali v té databázi. Takže tam mají prostě aktivní spolupráci z toho Knoru, prostě mají tam nějaký uživatele, kterým odpovídají na ty dotazy a řeší to nějakým způsobem, nebo jestli... Ne, my zajišťujeme i komunikaci a když nevíme, tak se zeptáme. My tam máme jako stěžejní osobu, která nám radí. Ono v tomhletom, v této branži to spíš jako jsou dotazy typu, když vyjde třeba nějaký článek o margarínech, to je takový největší jako buzzword v této tématice, protože margaríny jsou jako zlo, považovaný mediálně, že jo? To je něco jako rytik, to je taky jo, to je to zosobnění toho zla. Tak když vyjde nějaký článek o margarínech a teďka samozřejmě my tam jako se snažíme promovat ty produkty nejenom Knoru, ale i Unileveru. A Unilever, jestli víte, tak ten jako prodává milion značek, včetně Ramy, Flory, Harry a podobně. A to jsou všechno margaríny, že jo? A my se to snažíme jakoby propisovat do těch receptů. Když tam třeba někdo dá ingredienci, použijte máslo, tak my tam dáme, použijte heru máslovou, jo? A takže se nám potom stává, že nám lidi píšou, jako, jak ten margarín je strašný, a my na to musíme odpovídat, že to přepinkneme na člověka v Unileveru, no. Takže vlastně ta účast toho vlastně toho korporátu na tom projektu jako takovým je v podstatě velmi minimální. Je to minimální. My akorát dostali jste brief, udělejte tady projekt a tím to pro ně končí. Tak. Jo. Jako samozřejmě my, když jsme ten projekt spustili, tak jsme potom jako se tam dál aktivně jako dostávali a teď už jim děláme i zprávu SEA, jo. Takže tam ta spolupráce samozřejmě už potom je uší, jo. A dostáváme potom spoustu zadání, vyměňte banery, že jo. No, tak to je naše hlavní práce, vyměňte banery. Teďka děláme každý týden různý témata, no. Takže vyměňujeme banery každý týden. Ano, poslouchám. Takže kromě toho, že schvalujete teda ty recepty, ano. Tak tam vyměňujete ingredience za ty Unilevery? Jo, přesně tak, ne u všech. Jako my si hledáme podle statistiky nejhranější recepty. Jo, protože tam je prostě 8000 receptů, že? Tak to je nereálný, ale podle statistik se díváme na nejnavštěvovanější kategorie a v těch kategoriích hledáme nejzajímavější recepty, které ty uživatelé nejčastěji hledají a ty optimalizujeme postupně. A to je nějak třeba, jako, když to řeknu, nějakých bobkách, se kterými souhlasí ty lidi, když posílají ten recept, jakože zůstane jejich jméno, ale vy ho jako změníte? Recept je náš, no. V těch bobkách je to napsaný. Recept je náš a můžeme si s ním nakládat, jak uznáme za vhodný, včetně fotografií.
Mimo jiné bobky, to je taky docela dobrý téma. Psali jsme to s právníkama a bylo to dost jako šílený. No. Taky jsme několikrát předělávali. Ale oni to lidi nechcou, že jo? Ale máte to tam, rozumím, co to zaškrtne. Jak je to občas trošku punkový, jak nemůžeme brát všechno tak vážně, že jo? Dejte se. Nebylo by z hlediska úspory času, jako když jsi říkal, že tam musíte vybírat ty kvalitní recepty, mít tam nějakou skupinu těch uživatelů a jako za odměnu je nechat už rovnou filtrovat ty recepty pro vás, že byste tím jako šetřili čas a tím pádem i náklady a obětovali za to pár těch vědnostních dnů třeba. Nebo. Super nápad, no. Super nápad. Takhle do hloubky nás to nenapadlo, my jsme chtěli vytáhnout ty nejlepší uživatele a udělat nějaký jako ambasadory. Aby jako vytáhli jsme z toho portálu, udělali jsme jim tam nějakou vizitku a prostě jsme řekli, hele, tohle je prostě Petr, který má tyhle ty recepty. A nakonec jsme to ještě neudělali, no. Ale díky za podnět, to je určitě zajímavý. No, nějaká budoucnost, nebo pan dal přežovat, máte nějaký plán? Máme, no. V podstatě tenhle rok chceme uklidnit paní Ališko a udělat nějaký druhý kolo vědnostního programu. Nicméně, my jsme si už vytáhli statistiky jakoby těch uživatelů, kteří jsou nejvíc aktivní. A tam už máme takový problémy, že oni jakoby dokázali za tu půlroční dobu, teďka co to neběží, nazbírat třeba jako 5000 bodů. A jenom pro příklad, když bylo to první kolo, tak za 1000 bodů byla nejvyšší cena. Jo, je hrába jenom jedna. Jo, a my máme teďka jako 5000 bodů. To znamená, my teďka jakoby spíš přemýšlíme na tom, o tom, jak to udělat teďka takový jako na vystřílení bodů, jo? Aby jsme se dostali do nějakých rozumných čísel zase. Takže teďka máme v plánu právě na ten podzim udělat nějaký druhokolo vědnostního programu, který bude sloužit k tomu, aby jsme urovnali to bodový skóre. Takže to je, co se týče toho vědnostního programu pro letošní rok. A co se týče budování, tak se budeme soustředit hlavně na zlepšování těch kategorií. Protože jsme zjistili, že třeba koření je téma, který je strašně populární, který jako uživatelé hledají a my pro ně nemáme vůbec žádnou sekci. Takže takovýhle věci jako chceme teďka zlepšovat, chceme si jako vyhrát s tím obsahem, který jsme dostali, chceme vylepšovat kvalitu těch receptů a tímhle tím směrem se budeme letos soustředit. No. A kdyby náhodou prostě celá ta věc, kterou vy teď vlastně složitě zjišťujete, tak vlastně já si myslím, že ten KNOR jako takovej má poměrně asi solidní statistiky o tom, co je zajímavý nebo co není, takže vlastně přece nebyla ta korporátní spolupráce byla pod nějakým způsobem podhozená, takže by to bylo lepší, ne? KNOR má úžasné statistiky o tom, kolik si koupíte bohatých bujonů supermarketu. No. A vůbec netuší, co se děje na webu. Neví to. No, tak to nějak kolorové spolu, ne? Co se děje v krámu, co se děje na webu? My nenabízíme produkty. Jo. No, nabízíte produkty, my primárně nabízíme ty recepty a víme, že a chceme tam protlačit ty produkty. KNOR, potažmo Unilever, nám nedokáže říct jako, hele, tady jsou jako recepty, které jsou nejčastější používané. To prostě neví. To zjišťujeme my relevantně na základě návštěvnosti těch a oblíbenosti těch receptů. Jasně. Jo. My teďka s chodou kloští děláme nový web pro KNOR jako takové a tam mají úžasný data, úžasný podklady o tom, kdo jsou cílovka, jak nakupují, jak se chovají, jaký mají jako spotřební koš a podobně, tohle všechno oni mají. Ale co se týče onlineu a receptu, to nemají. Aha. Poslouchám. Ale tak možná bych ty data šli třeba využít, že opravdu, já nevím, KNOR řekne, nejvíce prodává tohle bujonu, tak my tam narveme recepty s tímhle bujonem. Jasně. Aby se to propojilo. To my děláme, no. Dělali jsme i speciální webovku, oni měli Ridyho, jestli znáte Emanuel Ridy, a tak oni měli kampaň Vaříme s Emanuelem Ridym. A to bylo právě na podporu bohatýho bujonu a on jim udělal sérii receptů, který jako vařej z toho bujonu. A my jsme to propsali do toho portálu, udělali jsme na tom mikrosajtu takovou hezkou a jsme promovali, jak jeho, tak ty jeho recepty a ten produkt samozřejmě. Jo, takže jakoby v rámci takhle úzkého zaměření, když se třeba promuje ten bohatý bujon, tak se to dá udělat. On řekne, mám tady 10 receptů, které jdou s bohatým bujonem uvařit, jedno je risotto, pak to jsou takhle jetele a podobně. A na to se to dá krásně postavit. Ale jakoby nemůžu s tím pracovat globálně, když mám 8000 receptů. Kolik lidí celkově bylo do toho zapojených? Do toho vývoje. 1500 hodin, to byl celý ten vědnostní program. Kdo se na tom všechno podílel? Jo.
to spočítám. Já, grafik, koder, programátor PHP, druhý programátor PHP, programátor Android, programátor iOS, tester. Ale tester, nejste moji klienti, tak tester je náš analytik. Takže 8 lidí dohromady, 8 lidí, no. A teďka na tom pracuje naše malé oddělení, který má na starosti marketing, což jsou další jako dva lidi, kteří dělají SEO a správu sociálních sítí. Takže hodně lidí. Teda myslím. Ještě nějaký? A to teda, co bude ta zakázka teda pro vás byla ztrátová jako pro firmu, nebo vy jste říkali? Konkrétně tady ta zakázka pro nás byla ta bota. Nevydělali jsme na tom. Byli jsme na nákladech, co se týče financí, ale z dlouhodobého pohledu nám to přineslo úžasného klienta, který nám samozřejmě dává spoustu jiných další práce, na který už díky tomu jsme poučení, jsme schopni dosáhnout nějakého rozumného míry zisku. Takže jako z dlouhodobého pohledu to určitě bylo zajímavé. Naučili jsme se spoustu věcí na tom a můžu tady o tom aspoň něco málo říct, takže si myslím, že to pro nás v konečném důsledku, když to neberu jen finančně, bylo určitě zajímavé. Byl to velký projekt. Už 3/4 roku jsme to dělali. Asi. Jako samozřejmě, znáte, jak probíhá vývoj, že jo, ne v kuse, ale byla to dlouhá práce. Ještě nějaký dotaz? Tak já vám moc děkuju za pozornost. A běžte na ten blog, jo, prosím vás. Díky moc.